jsi nesnídal? Ne, já jsem nestihl. A proč mi ho vlastně pořád připomínáš? Koho? No, nesnídala. Hele, jak vlastně vypadá ta Kristýna? Cože? No tak podle Vojtovy chůze asi bude stát za to, ne? No, byla to fajn holka, no. Která hloupě naletěla. A nemáš někde nějakou fotku jen tak pro představu? Všechny jsem roztrhal, spálil a zahodil, když se vzali. Takže to nebyl jen tak ledajaký úlet, když jsou teďka manželé. Prostě jí zblbnul. Měl každou, na kterou si ukázal. A Kristýna byla naivka a neskušená. Ale zkušeně ho dovedla k oltáři. Bylo to spíš naopak. Byla to pomsta za tu nohu, víš? Ty promiň, ale nepřijde ti, že na některé věci musí být vždycky dva? Ale vždyť ty jsi si Cyrila taky málem vzala, ne? A milovala si ho snad? Proč ho jsem teď táž, teď to bylo snad něco jiného, ne? Jo. A jak je to mezi nima teď? Jak to mám pro boha vědět? No a že nesnídal, říkal, že je teďka sám, takže... Kdo ví, jak to nakonec je? Fakt? Omlouvám se, ale tady došlo určitě k nějakému nedorozumění. Já jsem totiž myslela, že přijedete až zítra. Aha, tak to by bylo výborné, dokonalé. Už jsi se mi ptala na tu chůvu? Nechce si Eva někoho vybrat sama. Skvěle. Je překvapení. Já vám To moc krát zařizuju děkuji a já. budu se těšit. Naschledanou. Tak nám to celý krásně začíná. To nebudete věřit, s kým jsem teďka mluvila. Nejmín s Karlem Gotem. No, tak těsně vedle. S Helenou Vondráčkovou. Cože to? No. Dlouhá noc, stará, šíleně smutná princezna, já to miluju. Ježiš, božný. Zítra přijede k nám do školy a má pro nás skvělou nabídku. Nějakou besedu? Co besedu? Něco mnohem lepšího. To budou všichni koukat. Co? Já musím zavolat Ireně. Evičko, všimla jsi, s jakou měla Eva náladičku. Určitě jde o nějaký peníze pro školu. To jsou ty hormony. To těhotenství Evičce moc větší. To je pravda. Tak na Evu, na Evičku. Helena Vondráčková. V hlavě nám hraje šestý pád a srdce sedmý bije. Žijem svůj vlastní referát na téma nostalgie. Bla, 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 bla. Ze všech stran, co se musí. Bla, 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 bla. Ať si to někdo zkusí. Bývá to nad naše síly, jak se můžem zmínit, toužíme prožít každou chvíli. A nejen ty, co zbyli, život nám píše další díl. Seriálu jak jsme žili, než se nám začnou krátit síly. Chceme se ptát, co bude dál. Dobrý ráno. Ahoj. Ahoj. Co je? Ty se netěšíš na první školní den? Netěšíš se na kamarády? Ale jo. Tak kdybych se měl vrátit na Gimple, tak se s tou asi zblázním. No ano, no, prosím tě. Počkej, ještě začne medicína, to budeš ještě na Gimple vzpomínat. Nechci se stěhovat do Brna. Zlato, my se nikam nestěhujeme, maminka ten případ teprve začíná. A musíš ho brát, mami? Musím, zlačičku. Jo, Richard mi odpoledne přiveze ty podklady, tak já se do toho hned pustím. Děti, slyšíte to? Maminka dostane za mříže velký zloděj, takže jí musíme pomáhat. A nemohl by je tam dostat někdo jiný? Kdo v Brně už bydlí? Tak to stěhování do Brna prostě neřešme, ano? Zatím. Zatím, ale co v pololetí? V pololetí bude vysvědčení. Tak se zatím soustřeď na vysvědčení. A nakoupit dneska půjde Lukáš, protože já mám jednání u holičky. No proč já? Už já už mám něco domluvenýho. Lukáši, teď jsem to říkal. Teď jsem to říkal, maminka má důležitý případ, musíme jí se vším pomáhat, jasný? Tak jsem si slíbil pro letošní školní rok, že se nebudu rozčilovat a řvát. Hele, člověk má jenom jedny nervy a hlasy. No. Co je to tady za bordel? Z jaké seš třídy? Ze sekundy. Výborně. Budu si tě pamatovat a v tělocviku ti dám zahulit. Odchop! Vidíš, to vůbec to není zapotřebí. Říkal jsem si, abych si měl najít přítelkyni. Budeme mít nový spolužáky.
Trochu domov důchodců, co? To jsem zvědavý, jestli taky budou dostávat poznámky, když usnou v hodině. Přednášky povedou profesoři a studenti zdejšího gymnázia. Jako i my. No to by mohla být sranda, ne? Marečku, podejte mi péro. Plha se hlásí. A Hliník se odstěhoval do Humpolce. Tak se uklidníme, ano. Nový projekt se týká jenom septimy a oktávy. Odchod! Jaleši, co? Já nechci nic říkat, ale právě si zvýšil hlas. No vidíš, ani jsem si to neuvědomil. Dobře, že jsi mě upozornil. No já jenom, aby si to přece vzetí nepokazil hned první den. To je pravda. Mhm. Děkuji. Teď Rade, opravdu neznáš nějakou milou, svobodnou nebo rozvedenou brunetu? Jo, vlastně znám. No, moje bývalá žena. No sice není milá, není to brunetka, ale momentálně je volná. Jo? Tak tu si nech. Ale dobře mi tak, že já se s tebou vůbec bavím o ženských. Aleši. Dobrý den všem. Vítám vás po prázdninách na první poradě v novém školním roce. Pardon. Dobrý den. Dobrý den. Ráda bych vám představila nového kolegu Vojtěcha Nesnídala, který nastupuje za Janu Pelnerovou. Jeho specializací je angličtina, francouzština a hudební výchova. Tak zase budeme všichni tři pohromadě. Jako za starých dobrých časů. Viď, Adame? Neboj, to nedá, nevydrží ani týden. A na začátek mám pro vás takovou bombu. Ha! Ježdík má pro školu novej kotel. No tak to naštěstí ne, ale do naší školy přijede zpěvačka Helena Vondráčková. No tak to bude pro náš senior Gimpl ohromná posila. Co myslíte? Ne, nic. No. Přijede sem samozřejmě zpívat. A má pro naši školu velmi zajímavou nabídku. No, vraťme se raději k senior gymnáziu. Tohle všechno můžeme probrat později. Ano. Dovolíte, rád bych prošel. Stejně byste se tomu neměl pořád tak bránit. Čemu? Teď existuje ale plno mnohem odpornějších jídel, než jsou ústřice. Víte, co jsem četla na internetu? Že hmyz a brouci jsou strava budoucnosti. To je co? To se máme na co těšit. Si představte, že budete tomu svýmu prckovi dělat k svačině nějaký koblky a červy? Jakýmu prckovi? No přece tomu, který se vám narodí. Až si dáte ty ústřice. Štebachová, držte se toho koštěte, nebo s váma zametu. Já vám něco řeknu. Zkuste je. Víte, jakou mám moře sílu? Hejte, a vy jste někdy ty ústřice jedla, že mi to furt takhle doporučujete? Co pak já mám problémy se sexem? No jasně. Vyřvěte to tady, běžte do ředitelny, puste si rozhlas a vyřvěte to na celý barák. Já vám něco řeknu, Štebachová. Když se rozdávala moudrost, vy jste šla aspoň 3krát. A to si fakt jako myslíte? To si fakt jako myslím. Akorát, že se na vás ani jednou nedostalo. No a byli bychom první gymnázium v kraji, které umožňuje tento způsob výuky. Já si myslím, že být něčem první není nikdy na škodu, že? Program seminářů a konkrétních hodin se stále připravuje, ale uvítáme jakýkoliv nápad na zajímavou přednášku. Tak já mám jeden nápad. Co tělocvik? Mohl bych sestavit seniorský basketbalový tým, ne? No, sportovní aktivity jsou vítané, ale basketbal to asi nebude. A co vybíka? A neumíte něco bez míče, pane kolego? Házenou? Jo. Bez míče, jo. Házená bez míče. No, to je. A co třeba nějaké rehabilitační cvičení? Zamyslím se nad tím. No vidíte. No a samozřejmě bychom uvítali jazykové kurzy, pane Nesnídalé. Jistě, rád se připojím. Děkuji. Detaily dořešíme později. Nejdřív musíme vyhlásit zápisy do kurzu, abychom věděli, kolik vůbec lidí o to má zájem. Takže já myslím, že pro dnešek je to všechno. Děkuji všem za účast. Tak to naše setkání bychom měli oslavit. Co říkáš, Adame? Já určitě ne, už něco mám. Vy spolu nemluvíte? Už to tak vypadá.
Naschle. Naschle. Já tě stejně obdivuju, že to bez něj týden vydržíš. Co mám asi tak dělat? Prostě pracuju tady a Lukáš studuje v Praze, no. Ale měli byste se vídat víc. Já vím. Víš co, ale Lukáš toho učení bude mít tolik, že na sebe stejně nebudeme mít čas. Alespoň si o víkendu budeme vzácnější. Hele, a nechceš s nimi příští týden do Prahy? Ne. Proč? No, omrknout spolužačky. Já tě nechci strašit, ale nebuď naivní. Ty si myslíš, že tam bude týden za mnicha? Ty jsi blbá, Terezo! No to je šlendrián, teď je to celý roztrhaný. Dobrý den. Dobré. Dobrý den, děvčata. Prosím vás, nemáte nějakou starou krabici? Podívejte, jak mi ten balíček přišel roztrhaný, no. Jo, já myslím, že se tam něco najde. Ježiš, to je rozkošný, koukej. No, to je z katalogu. Měli to ve slově, já nemohla udolat. Hezky. Je, a tak nechcete si tady dát kavčo a dortík? My vám to zatím zabalíme. To není vůbec špatný nápad. Tak jo. Ježiš, to je rozkošný. Já fakt miluju miminka. Hele, Marcele, řekni mi, ale popravdě, prosím tě. Ty už si někdy jet ty ústřice? No samozřejmě, že ano. Proč se ptáš? No, tak v tom případě jsem teda poslední, kdo to ještě neochutnal. Teda já a Štambachová. Všechno se jednou musí ochutnat. No, kdyby to aspoň bylo mrtvý, víš, nebo nějak uvařený, no, takhle. Ale v tom je právě to tajemství, ta originalita. No dobře, no, já to teda zkusím, moc šancí už stejně nemám. Uvidíš, jak si rozšíříš svoje gurmánské obzory. Ale víš, co stejně nechápu, jak mi ty potvory mají pomoct, když jsou z rodu měkkejšku. To je sice pravda, ale na druhou stranu taky občas rodějí perly. Prosím tě, a jak se to jí? Zakápneš to citrónem. To vysrkneš. A pak to zapiješ prvotřídním vínem. To je všechno? No jo. Uvidíš, nestačíš ze sebe ani včas servat v oblečení. Jo, akorát mi musíš teda prozradit, v jakém tom z Verimexu se to prodává. Nezvošklivuj si to předem. Mají to v tom seafoodu na náměstí. V čem? V seafoodu. Seafood. To keci. Tak tady to máte, paní Češková. Děkuju. Balíček jako nový. Děkuji vám, děvčata, vy jste mě zachránili. Tak byla by to škoda, kdyby si takový roztomilý věci pro miminko zničili. Jo. Vy asi obě máte rádi děti, že? No jasně. Jo. Proč? A tady tu práci to máte jako brigádu nebo nastálo? Ne, brigádu. My jsme se totiž nedostali na výšku, viď? Takže tady potřebujeme trošku překlenout čas do dalších příjmeček. A přivydělat si trošku. A nechtěli byste si přivydělat hlídáním dětí? Dětí? A jakých dětí? Já totiž scháním chůvu pro moji dceru. Jo, vy myslíte pro paní profesorku Lenerovou? No. Já myslím, že obě jste si rádi hráli s panenkama, ne? No, s panenkama jo, no. Jo. Ale to bychom asi nestíhali. A nikdy byste se střídali? No, my už to horko těžko zvládáme tady na baru. Nezlobte se. Já bych na vás rozhodně nešetřila. Nechcete si to rozmyslet? Ne, teda, promiňte, paní Šašková, ale to asi není nic pro nás. Nebo ono to hlídání dítěte to chce dost jako... Zodpovědnosti. To jo. A my tady jsme někdy až do rána, že? No, třeba do 6. To by nešlo, to ne. Adame, prosím tě, počkej. Já mluvil jsem s Vojtou. Aha. No a co? Postěžoval si? Ne. Prosím tě, jak je možný, že po tolika letech si spolu nemáte co říct? Když jste toho spolu tolik prožili. Možná právě proto. Já jsem netušil, co se mezi vámi stalo. Nebylo by nejlepší, abyste si o tom promluvili v klidu? Já myslím, že ne. Víte,
Jakmile jsem ho tady uviděl, tak se to ve mně všechno zase celý probudilo a je to dost nepříjemný. No, nechceš třeba? Ne, nechci. Já vím, že chybovat je lidské a odpouštět je božské, ale ve spojení s ním mě tahle myšlenka vyloženě irituje. Dneska už je přece všecko úplně jinak. Jako bych slyšel báby Chmelíkovou. Vy jste se na mě domluvili? Ale ne. Mě prostě mrzí, že jste se spolu pohádali, to je celý. No jo, no. Už to tak je. Ale on by si o tom třeba rád promluvil. To je hezký, ale já ne. No. To je hezký, že jsi tak zásadový, no. Dobrý. Jestli tenhle tvůj sladký úsměv nezabere na soud, tak přísahám, že vrátím právnický diplom. Já se ti omlouvám. Já jsem trošku nervózní, protože nás čeká strašně moc práce. A to jsi ještě neviděla, co jsem ti všechno přivezl k prostudování. Mám plný kufr u auta. Snad z toho neomdlíš. Ne, neomdlím, neboj se. Já jsem připravená na nejhorší. Počkej, až se na tebe vrhnou média. Pak poznáš, co to je pořádný cirkus. Já myslím, že to zvládnu. Zvládneš. Ty ano. Máš to všechno od kolegů připravené. Záznamy výslechů, šetření. Už se těším. Budeš nová mediální hvězda. Na prvních stránkách novin. Čeká tě velká kariéra. Richarde, děkuju ti za tu příležitost. Připím na krásnou Lucii Vaničkovou. Spravedlivou obhájkyni obyčejných lidí proti zlodějům a podvodníkům. Tak jo. No, tak kde ta Helena je? Už tady měla být. Takhle jí budeš říkat. Heleno. Je pravda, že je to trošku familiární, veď? No ale paní Heleno, to je divný, ne? No, to takhle paní Vondráčková. Myslíš? Já myslím, že paní Vondráčkovou určitě neurazí. No. Ano, ano. Asi ruším, že? Ano, rušíš. Mysleli jsme si, že je to ona. Ale tady ještě není. A vidíš tady snad někoho? Já myslela, že dostanu autogram. Pro Renču. No, Olgo, nezlob se na mě, ale teďka se to opravdu nehodí. Dostaneš ho později, ano? Tak promiňte. Jáž, můžu. Ne! Ne. Dobře. Třeba budu mít štěstí na chodbě. No, tak. Chápeš to? Neuvěřitelné. Víš co? Já se půjdu podívat dolů ke dveřím, jo? Ty nikam nechoď a hlídej. Víš, že jsme se už jednou minuli. Jo, dobře. My už opravdu musíme, čekají na nás v ředitelně. No. Tady jste, konečně jsem vás našla, dobrý den. Trochu jsme se tady zdrželi, omlouváme se. Ale... Ještě tady podpisy, paní Vondráčková. Pro koho? Bohunce, já jsem Bohunka. Jsem úplně spocená. Vy jste tak úžasná, já vás tak miluju. Děkuji. Paní Štambachová, to by stačilo, ano? Děkuji. Prosím. Pardon, ještě mi neutíkejte. My jsme se ještě nevyfotili. Tady, no, zmáčkněte ten čudlík a nezdržujte, když chvátáte, že jo? Na to už není čas. No, bohužel není. Bohunko, já bych si potřebovala paní Vondráčkovou odvést, ano? Jo, ano, jenom ještě jednou, protože já jsem mrklá, Mrkla. Buďte tak laskavá a přestaňte, ano? Tak, to je dobrý. Však jsme se tak moc nezdrželi. Děkuji, dobře. Tak můžeme? Můžeme jít, samozřejmě. S váma si to ještě vyřídím. Prosím, nezlobte se, já se moc omlouvám, že jako první osobu u nás na škole jste museli vidět uklizečku. Ale ona je milá. No, hrůza. Ale pojďme, čeká na nás paní ředitelka. To víte, takovou vzácnou návštěvu máme u nás na škole málo kdy. Víte, jestli to bude rozmazaný. Ježišmarja. Oni jsou obě dvě mázlí. Co to lempe? Ahoj. Ahoj. No, ty jsi dneska nějak brzo doma, ne? No, jsem se utrhl dřív, poněvadž si tě chci užít a první den se toho ve škole stejně moc neděje. Tolik věcí. Ty budeme něco vařit? Nebudeme, já budu vařit. Ty ne. No jo. Podívej, tímto okamžikem tvoje exkurze v této kuchyni končí. Já si za chvilku vezmu zástěru a začnu tvořit takový delikatesy. Majko, že jsi to ještě neviděla. My něco slavíme? Třeba, že se máme rádi. Tak se mi tady už moc nerozhlížej, ať je to překvapení. Dobře, tak já jdu teda nahoru k Miladě na kafe, jo? Tak to je báječný nápad. Ahoj, pojď sem, prosím tě, zpátky buď do 7. No. Protože potom se bude podávat gurmánská večeře plná tajemných delikates.
Já se hrozně těším. No, se nedivím. Tak jo. Prosím tě, a až tam budeš, No. důležitá věc. Domluv se s Miladou, aby tam dneska kluci mohli u nich přespat, protože tady v tomto bytě se budou dít věci, abych tak řekl, mládeži nepřístupné. Ježišmarja. Tebe dneska ten první školní den nějak rozpadáděl, co? Počkej teprve, až ochutnáš moje menu. Takže nějaký Mirkovo speciální kulinářský tajemství? Ano, můžeme to tak nazvat. Jo. Pa. Tak čau. Těším, tak Ahoj, čau. ahoj. Nech mě tvořit. Tak, a zlatý hřeb máme hned na vrchu. Vy jste ošklivý. Je to velmi jednoduché. Vaši studenti nacvičí s Helenou písničku, která se objeví na její desce. Já jsem absolutně nadšená. Je to úžasný záměr. A jak si to nacvičování konkrétně představujete? Helena v každém městě zadá jednu písničku a tu pak s těmi dětmi několikrát naskouší. Aha, takže jde o to, že naši studenti by nacvičili nějaké svoje představení, jehož součástí bude vaše písnička. Ano. A vy potom na to představení osobně přijedete a se studenty tu písničku zaspíváte. Ano? A ta potom bude teda zpívaná našimi studenty součástí té desky? Přesně tak. Ano, a všechno to bude natáčet televize a bude to součástí dokumentu o Heleně. Totiž kolega Kamil Střihavka se mi zmínil, že tady máte vynikající a talentovaný sbor. Já se obávám, Ano, že... my máme velmi nadané děti. A hlavně máme sbor na velmi vysoké úrovni. No výborně. Takže se domluvíme. Určitě. Bude to pro naši školu ohromná čest. No, tak to je nádherný. My bychom totiž chtěli, aby ten projekt vyvrcholil někdy koncem školního roku. A proč ne právě u vás v Hradci, když tady máte tak talentované studenty? No tak to je báječné, úžasné, dokonalé. Takže můžeme s tím počítat. 100%. Výborně. Dovolíš? Ne, nedovolím. Já mám nárok projít první, víš, s průkazem invalidy. Ty jsi neuhod, kdy jsem k němu přišel. Škola dostala dotaci na mrzáky. Jo. Hned po dotacích na cholerický kretény. Proč se mi furt pleteš do života? Ty jsi mi úplně ukradený, kábrte. Já jsem se vrátil domů a na tebe z vysoka. Kde máš manželku? Se rozvádím. Takže už pochopila, co jsi za hajzl? To trvalo. No jasně. Užij si to. Věděl jsem, že to moc potěší. Bylo jasný, že tě pustí k vodě. Nevíš nic, ale žij si dál ve svém snění o ideální Kristýně. Ať do prdele. Drž se ode mě zpátky. Ireno, počkej. Co lepšího jsme si mohli pro naši školu přát? Díky tomu se zařadíme mezi 20 nejprestižnějších gymnázií u nás v republice. Já nevím, nad čím jásáš, Evo. My jsme slíbili něco, co nemůžeme splnit. Jak to, že ne? Protože už žádný sbor nemáme. A tak si prostě nějaký vytvoříme. Od čeho je tady Kábrt? A ten nový učitel, ten je prý taky hudebkář, aspoň to má v papírech, tak ať se snaží. No, probereme to zítra. My si nesmíme nechat ujít takovouhle šanci. Víš, kolik je tady studentů, kteří by rádi zpívali nebo se přihlásili do sboru? Uvidíme. No neuvidíme, ty se nesmíš takhle všeho bát. Tak prostě propojíme Kábrta s Nesnídalem a bude to, když spolu zpívali v jedné kapele, sama si to říkala, tak proč by to nemělo fungovat? Máš pravdu. Zítra to s nimi projednáme. Dobře. Já ti jenom chci říct, že já se tyhle šance v žádném případě nevzdám, i kdybych sama v tom pitomém sboru měla zpívat dvojhlas. No tak to snad nebude potřeba. Ale možná to můžeš zkusit Adamovi navrhnout. No ale počkej, ještě ti něco řeknu. Co to tady děláte? Třídíme zběr? Prosím tě, klid, maminka se soustředí na práci. Na. Je štěstí, že jsem nešel na ty práva. Mě by z toho hráblo. Já tě slyším. No, teď já to taky říkám nahlas. Hele, Luci, pojď se najíst. Ty papíry ti nikam neutečou. Já nemůžu, najím se později. Ty jsi takový chudák, mami. Skoro jako my ve škole. Taky se to musíš naučit, viď? Jo, mimochodem, zajistil jsem si tu kolej, jak jste chtěli. No konečně. Výborně. Leonko, na? Jo. Do pokojičku, utíkej. Tak. Tak co, jak to vypadá? Divně.
Jak to? Richard mě ujišťoval, jak to bude celý připravený a přitom tady zjevně chybí důležitý svědecký výpovědi. Plno důležitých dokumentů. No. Je to prostě odfláknutý. Ano, Richard si tě totiž najel, abys to za něj odedřela zmetek jeden. Ne, tak to není. Richard si mě najel, protože ví, že jsem pedant a že v tom konečně udělám pořádek. Ano, to je pravda, ale mě zase štve, že se vůbec nenajíš. Já myslím, že já mám chuť k jídlu, když vidím, kolik spro nevěřili. Za to by se najedla celá země koule. No dobře, ale ty je dostaneš tam, kam patří, že jo? Ale taky tě to nemusí zničit. Tak jo. Tak to servíruješ. Párečky. Já miluju pár. Že jo? Ale jsou trochu nezdraví, pane doktore. Jsou nezdraví, ale je to jediný, co si můžeš dovolit vzhledem k tomu, abys byla solidární k těm lidem. Tak jo. Já prostě nemám slov. Je to úžasný, krásný. Jo. To si všechno udělal sám? Pro tebe všechno? A jak ti to tak najednou napadlo? Hele, že ti to poradil Marcel. Proč by mi měl někdo radit? Já si snad umím poradit sám, ne? Jasně. No. Majko, jsi připravená na zlatý hřeb? Jo, ať je to cokoliv, s tebou jsem připravená na všechno. Jdeme na to. Tram tadadá. Jo. Podávají se ústřice. Tak prosím. Jej, No, prosím. to jsem nevěděla, že máš rád takový věci. A jak se to jí? No, hele, já v podstatě, když to nebudu přehánět, tak můžu říct, že jsem na ústřicích vyrost. Jo. No, jsme to jedli furt. V jednom kuse, hele, snídaně, oběd, večeře. Jsem vlastně závislý na nich. Tak, no, si vzpomínám, jako dítě máma do školy normálně ke svačině ústřice. Chleba s ústřicema, no. Jiný děti, taveňák, kolik pěkně. Ústřice, no, tak pojď, jdeme do toho. Ať to nevystydne, jak se říká, že jo, ve Francii. Tak prosím. Tak by to teda asi musíš ukázat nějak, já nevím, jak se No tak na tom nic není, vezmeš ústřici, podívej se. Takhle ji uchopíš do levé ruky, vezmeš speciální nůž, au, krucina. Jo, tak počkej, tak. Dobrý? Ano, a tím nožem otevřeš tu lasturu. Založíš, hele, tak to šlo úplně samo. Jo. To snad nic neznamená. No, takhle to vypadá vlastně samotný. Pokapeš tu věc citronovou šťávou, čímž dojde k usmrcení, podívej. Takhle pár kapek. To přiložíš k ústům a vlastně jako vysaješ. A já už jak po vás. Říkáme my znalci, že píše. No a když to takhle celý máš za sebou, vezmeš šampaňský a pořádně to zapiješ. Promiň. Tak, pořádně s citronem Jo. usmrtit. Koukej se jinam. Tak a nadechni se. A silně saj. Silně. Tak. No. A je to. Ale mě to vážně chutnalo. To jsem rád. Tak. Je to takový exotický, víš? No a erotický se říká. Ne? Tak jo, tak. Čup. Citron. Ano. Jdeme sekat. No není to rozkošný, že jo? A vůbec to nebylo drahý. Ty už se těšíš na babičkovskou roli, co? A na hlídání. No, nemějte obavy. Já už si to nějak zařídím. Dneska už je přežitek, že hlídají babičky. Se mnou až se nepočítá na hlídání. Neboj, Peťánku. Tak já jdu balit. Ať tě nenechávám na poslední chvíli. Jo. Inge, co jsi myslela tím přežitkem? Ty máš snad nějakou jinou variantu? Tak já ti to řeknu. No. Ale nesmíš mi napraskat ověr. Prosím tě, hořím zvědavostí, Inge. Budete mít chůvu? No budeme, tebe. No ne, já jsem babička. Chůva je chůva. Jo, ty myslíš, že přiletí nějaká Mary Poppins, zaspívá a zase odletí? Ale zpívat umět nemusí. Dobře. V tom případě co budeš mít na práci ty? Já budu dohlížet. A máš už někoho? No zatím ještě ne. Ty nevíš o někom. Nevím. No a vážně si myslíš, že bychom to my tři nezvládli společně?
Tomášku, mít chůvu a hospodyní je dneska úplně normální. Nebo snad ne? No. Ale Evě, ani slovo. Neboj. Ta teď žije Helenou Vondráčkovou. Chudák Kristýna. Musí být z toho rozvodu úplně hotová. Vždyť nevíš, jak to mezi nima bylo. To se dá docela snadno odhadnout. Tak já myslím, že i na rozvod musí být 2, ne? Kristýna vždycky říkala, že když si jednou někoho vezme, tak to bude na celý život. Měla to jako mantru, jako náboženství. Tak já myslím, že už jsem o Kristýně chudince slyšela dneska dost, takže si jdu dát sprchu. Co blbne? Denisa, nebo ty? Co? Nemohl by si to konečně vyříkat s Vojtou a přenést se přes starý křivdy a netáhat je do života? Co s tím volem pořád všichni máte? Já ho rozhodně řešit nechci. No tak proč ho teda furt řešíš? Dá se ještě něco, Dany? No, 3 kafe, prosím. Neblbni, bych tě nemusela jít domů. Ježišmarja, stejně tu maturitu prostě nedám. Dáš jí, klidni se. Tak poslední přání budeme zavírat. Já zaplatím. Děkuju, dobrou noc. Co máte s nohou? Natažený sval? Vypadám jako sportovec? No, to ani moc ne. Tak vidíš. 2 holky a 1 kluk, rozhodně lepší varianta. Než co? Než 2 kluci a 1 holka. Nazdar. Dobrou. Dobrou. To je utrpení. To je slavý slovo, Majko. To je peklo. Ale bože, to je tortura. Prčice. Je tady už jenom poslední tabletka proti průjmu. Musíme se o ní rozdělit. A žádný dělení nebude, Majko, já to nějak přežiju, prosím tě. Já nejsem žádný měkkejš. Kriste, co jsem to řekl? Nevím, že jsme to vůbec jíst. Prosím tě, spolkni tu tabletku. Aspoň jeden z nás se musí dožít rána. Jo. Je to roztrhá. Jirku. No, je mi ruku. Nejúžasnější chlap na světě. Prosím tě, nemačkej mi to břichu, Majko, já tě taky milu. Děkuju. Nezlob se. Oj. No, co je to tady za rozruch? Okamžitě do třídy. Mazejte. Šup. Co to je? No teda. Tohle už přestává být vtipný. Školník! No teda děkujeme za tu injekci, pane vektore, to bylo v poslední chvíli. No, špatně uskladněné ústřice, to je zabiják, pane Kuliši. Buďte rádi, že jste to odnesli jenom lehčí otravou. Prej lehčí, vy jste dobrý. Jak potom vypadá ta těžká? Nebojte, bude to v pořádku. A mě doplňujte tekutiny. Majkovi, co, jak se cítíte? Jak svetr obrácený na ruby. Ale teď už je to lepší. To bude dobrý, nebojte se. Dneska si vemte dovolenou, já to bez vás zvládnu. Tohle zapíjejte. Jo? Děkuju, pane doktore, že jste přišel. Jasně. Jo, já pro čaj. Tak. Proboha, pane Kuliši, co vás to napadlo jíst doma ústřice? To jste nemohl vzít Majku někam do restaurace. Tam si čerstvo hlídají. A já vím. Jsem si říkal, že to budu mít blízko ložnice, rozumíte? Jo, mně se to blízko k záchodu. Náhodou, já jsem o tom slyšel úžasné věci, víte, jako že to má rychlej nástup a pak opravdu prostě King Kong. Jako co? No, ústřice. Velká vášeň. Pojďte sem. Hejte. Vy jste moje poslední naděje, pane doktore. Já bych prostě potřeboval, jestli byste nebyl tak hodnej a nenapsal mi něco jaksi na povzbuzení. Rozumíte? Já bych potřeboval nějaký ty pilulky, takový ty. Jo, tak proto ty ústřice, že jo? Proto ty ústřice. A vy máte nějaký psychický problémy, že? Znám jsme psychické problémy.
No, protože sexuální aktivita souvisí taky se stresem a s psychickým tlakem. Pak já mluvím úplně o jiných partiích, než o hlavě, co to tady povídáte. Ne, mně to je jasný. Dívejte se, nechtěl byste se radši stavit za nějakým psychologem? Ale co furt s tím psychologem? Napíšete mi to, nebo ne? Vy se dáte do pořádku tady z ty otravy, tak se se mnou stavte v ordinaci a probereme to spolu jako chlap s chlapem, jo? Když mě nebudete otravovat, tak jo, samozřejmě. Já přijdu, ale pane doktore. No. Ne, že o tom budete mluvit s Majkou. Ani v práci. Nebojte. No, já Ne? spolehám na to, že lékařský tajemství se vztahuje i na zdravotnický personál. Správně. Rozumím. Úplně na všechny. Jo? Zdravíčko, pánové. On tady pan Kuliš není? Ne, není. A dnes už asi nebude. Jak to? Já se ho chci zeptat, jestli nakonec šel do těch Ústřic. No, šel. Jo tak. To on asi doma předvedl takový výkon, že se teď nemůže pohnout, co? No, taky se to tak dá říct. Přiotrávil se. Ježišmarja. To jako opravdu. Vy už mu radši nic neraďte, Štambachová, nebo ho budete mít na svědomí. Já jsem mu ty španělský ptáčky naradila. Mušky. No tak mušky, no. A ty jsou teda daleko nebezpečnější. Já jsem četla, že Marquis de Sade, ten jednou dělal doma orgie, dal je do čokolády a oni se mu nějací hosti tam úplně otrávili. Ty zemřeli, no. Jo. No jo. Helejte, a nečtete vy takhle nějak hodně? Já se tak ráda vzdělávám. Mě to strašně baví. Kdybyste něco potřeboval vědět, jo, někdy, tak to se na mě obraťte. No, víte, že jsem to zrovna chtěl říct? Fakt? Dobře, já vím snad úplně všechno. Úplně o všem. No. Už jsem vám říkala, s kým jsem se skamarádila. Nemám tušení. Tak si jdete podívat na nástěnku. To je báječné. Můžu si jeden počít, dík. Paní Holoubková, dobrý den. Dobrý den, Olinko. Co pak, že nejste ve škole? Odpadly mi v sekundě 2 hodiny, tak jsem vyběhla do města, že si nakoupím. Přijďte se za námi někdy podívat, kdybyste se nudila. Já a nudit se? No to neznáte moje kamarádky, ty pořád něco vymýšlejí. No neříkejte, že se vám po učení ani trošku nestýská. Já jsem to suplování do pololetí měla tak akorát. Já to chápu. Ono s dětmi je to někdy o nervy a chcete mít klid, co? Tak to ani ne, já mám děti moc ráda. Vlastně je mi líto, že nemám vlastní vnoučata, no ale to už je takový osud. No, tak v naší profesi jste si ale užila děti až. To ano, naštěstí. Mějte se moc hezky. Vy taky a pozdravujte ve škole. Děkuji, vyřídím. Ahoj Inge, to jsem já. Prosím tě, musíme se dneska bezpodmínečně sejít. Mám pro tebe báječný tip, budeš nadšená. Co? Ne, nejde o kosmetiku. Ne. Já přijdu. Dobře. Po telefonu ne, přijdu za tebou. Tak jo. Ahoj zatím, ahoj. No tak. Ale já přece na ženský vůbec nejsem náročný. Mně stačí, když udělá 20 kliků. To přece není moc, ne? 20? To nedám ani já. To je mi úplně fuk, s tebou přece chodit nechci. No. Nazdar, ahoj. Můžu si přisednout? Jistě, samozřejmě, posaďte se. Co pak, vypadáš nějak strápeně? To jsi slavil to nový místo? Ani ne. To je normálka. No a jak se ti tady líbí? Moc se to tady nezměnilo. Ale jde to. Nějak si nemůžu zvyknout na to, že spolu s Adamem nemluvíte. No to já taky ne. Ale s tím už se nedá nic dělat. Každý máme svůj pravdu. No a nemůžete si ty svoje pravdy vysvětlit? A co bychom si vysvětlovali? Já mu přebral volku, on mi zlomil koleno, basta. Takže to, co bylo předtím, to je fuk. To vaše přátelství vlastně vůbec nic neznamenalo, jo? Pane Matulo, vy si myslíte, že mi to nemrzí? Mrzí a jak? Zvlášť teď, když vím, že to s Kristinou stálo za... No, já ti rozumím. No a nemůžeš mu to takhle říct. Mi to bylo zbytečné. Nevěřil by mi.
Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Ústřici už v životě nedám do huby. Nikdy, to přísahám. Jediný, co se mi po nich postavilo, byly vlasy na hlavě. To byl průser. Jo, to doslova. Jo. Mě to strašně mrzí, už se to nikdy nestane, přísahám. Ale Mirku, A, ty přece vůbec nemůžeš za to, že ty ústřice byly zkažený, ne? a to bylo tím, jak jsem se před tebou chtěl strašně vytáhnout. A uklohnil jsem tam ty předkrmy a úplně jsem zapomněl na to, že ty smrkance zůstaly venku. Hele, ale stejně mi to pořád nejde do hlavy. Ty tvoje recepty. Ústřice, celér. Jak ti to tak najednou napadlo? A tak prostě jsem tě chtěl překvapit, no. A proč jsme si k večeři nedali prostě pořádný flák masa? Tak protože nebyl na seznamu receptů. Na seznamu jakých receptů? Afrodiziakálních. Co pak my dva něco takového potřebujeme? Co? No ty ne. Já jo. No rozumíš, já jsem si myslel, že by nám to mohlo pomoct v tom našem snažení, že nás to jako trochu nakopne. Teď, když usilujeme o to miminko. Ale teď to zkoušíme teprve chvíli. Hele, povede se to, uvidíš. I bez těch tvých pitomých ústřic a afrodiziak. Tak snad jo, no. Jasně, že jo. Inge, tak si ji představ. Kultivovaná, inteligentní, neuvěřitelně trpělivá. No, Olinko, to zní fantasticky. Celý život pracovala ve školství, takže plynně hovoří 3 jazyky. 3. No, ona je na úrovni. Je vzdělaná a aktivní a hlavně ona zoufale touží po vnoučátku, který nikdy neměla. To se mi líbí. A kolik je jí let? A tak to je vedlejší. Důležitý je, že je plná energie. Ona se jeví jako ideální hlídací babička. A plete? Určitě plete. No víš, jestli umí uštrikovat svetříček nebo čepičku No, pro malýho? Já jsem si tím naprosto jistá. Ale nebudeš jí z toho zkoušet, že ne? To určitě ne. A jak se jmenuje? Dagmar Holoubková. Holoubková. Znáš ji? Jo, to je matka té češtinářky, co zůstala v Tibetu. No. Jestli chceš, tak já vás seznámím. A co myslíš? Kolik si řekne? No to já nevím. No ale nejdřív by se si měla zeptat, jestli by měla vůbec zájem. Musí mít. A když ne, tak já ji přesvědčím. I kdybych si před ní měla kleknout na kolena. Olinko, já přeci nebudu 24 hodin hlídat mimino. No to samozřejmě, no jistě. Ta černá musí být, ta černou musí... Ježiš. Dobrý den, Pahunko. Paní ředitelko, já můžu to tady trošku přešurovat? Klidně si udělejte, co potřebujete. Vůbec mě to neruší. Paní ředitelko, já... Ano? Já posluším. Ne, vůbec ne. Co potřebujete? No, nezlobíte se na mě, že jsem pověsila na nástěnku tu svoji fotku s Helenou? Proč bych se měla zlobit? Strašně vám to tam slušelo. Fakt? No, a ona je teda trošku mázla, no protože to je takový dřevo, ten manažer její. Já si příště řeknu někomu, komu se takhle nebudou třepat ruce. Víte, co já si myslím? Že ten chlap buď chlastá, anebo měl trému. No jasně. No to taky může být, že jo? Pohonko, slyšte, kdybyste chodila na ten náš senior Gimple, řekněte mi, co by vás tak jako zajímalo za přednášky. Všechny. Nebo opravdu, já strašně ráda čtu, paní ředitelko, no. Škoda, že až teď. Na škole nic a najednou práška. Ježiš. No, ono to je od té doby, co mě spadl ten kýbl na hlavu. No. Cože? Prostě tady nahoře byl kýbl na štaflích, já byla pod tím kýblem, jo, teď jsem tam jako, mě to je taky jedno, no a prostě najednou rana, mě se úplně zatmělo před očima a bác kýbl na hlavu. A od té doby já ráda čtu, představte si to.
No to je úžasný. Ale poslouchejte, ale řekněte mi, co by vás tak bavilo? Jako jestli historie třeba, nebo co? A víte, že máte pravdu. Jako, proč by se nemohla vzdělávat i takhle obyčejná uklizečka poctivá, jako jsem já? No samozřejmě. Vy klidně na to gymnázium můžete chodit taky. Já vám vyplním přihlášku. Že jo. No, věřím, že budete ve třídě premiantkou. Chcete? Paní ředitelko, vy jste tak úžasná ženská. Opravdu. Ne? Vy pořád myslíte na druhý a na sebe kašlete. Ale to ne. Ale to jo, to si nemyslete, že já to nevidím. Jo, jak se trápíte. Na vás je to vidět. Vážně? No jo. To já poznám hned. Víte co? Já vám na revanš za ty přednášky, jo, že jste mě tam jako doporučila, tak já vám seženu bylinky, ale uchvatný. Třeba taková třezalka. No to je něco na nervy. No jistě, pak nebudete muset zobat ty svoje hnusné prášky. Počkejte, vy víte, že beru prášky? Víte, já vás vidím každou chvilku, jak takhle cukáte hlavou a zapíjíte. No, Honko, tak vám tady moc děkuju. Jo, a až půjdete, kdybyste náhodou někde ještě potkala profesora Matulu, řekněte mu, ať se za mnou zastaví. Matula. Matula. Jo. Jo! Jasně. No to je pravda. No, úplně nejlepší ze všeho, na všechno, je heřmánkový čaj. Když mě to zrovna teď napadlo. Matula. Věrku, návštěva. Ahoj. Jak je? Přinesem vám nějaký vitamíny. Ty jsi moc hodnej, Marceli, fakt, ale víš, my jsme pořád ještě na piškotech a suchých rohlících. A taky hořkým čaji, jak vidíš. Jo, a nelíbí se mi, že tady takhle trejdáš jenom v pyžamu a v županu. Teď už jdu. Tak díky. Teda ty zdopad. No, takhle mě viděla podělanýho naposledy vlastní máma, jenomže to mě bylo nějakých 6 měsíců. No jak kdo to mohl vědět, že se to takhle zvrtne? Kamaráde, to byla večeře za všechny prachy, jenom to šampaňský stálo nějakých 12 stovek. Vždyť mě profrčelo záchodem nějakých 5 000. Jen to fiklo. No ale Majka už vypadá mnohem líp teda. No ty skoro taky. Taky nám pomohl pan doktor Vaněček. Kamaráde, to je velký expert. To je specialista. Debil. Já jsem ho poprosil, aby na ten můj problém již mi předepsal nějaký pilulky. A předepsal? Hopis jste mi předepsal vůbec nic, víš, co mi řekl? On mi řekl, abych za ním přišel do ordinace. A že mě pošle ke cvokařovi. Cože, a proč? Že prý to může být psychickýho původu. Chápeš to? Nejen, že nejsem schopný a... Vy si neposlouchám, víš? Nejen, že nejsem schopný akce, ale ještě prý jsem jako magor. Chápeš to? To jestli se Majka dozví, tak mám kufry před barákem. Věrku, nabídl si Marcelovi aspoň trochu čaje. Ne, děkuju, já jsem tady opravdu jenom na skok, já už půjdu. Pojď sem. Jestli Vaněček před Majkou o tom jenom cekne, tak je synem smrti. Tak nashledanou. Ahoj. Ahoj. S Bohem. Pročítala jsem ty papíry do 5 do rána. Ano, do 5. Chceš upřímně vědět, co si o tom myslím? Je to spousta popsaných papírů, ale polovina je naprosto o ničem. Podle mě chybí výpovědi svědků a chybí spousta dokumentů. Ne, já se nerozčiluju, vůbec ne. Já jenom nechci něco zanedbat, ty víš, jak mi na tom záleží. Ano, já vím, že s tím máš mnohem víc zkušeností než já a... Dobře, máš pravdu. Tak jo. Tak se ozvi, ahoj. Tak co říkal? Říkal, že je to všechno přesně tak, jak to má být a není potřeba nic doplňovat. No tak vidíš, aspoň nebudeš mít práci. Ale o to přece nejde. Richard tvrdí, že je to všechno v pořádku a já moc dobře vím, že není. Tak co budeš dělat? Doplním výpovědi svědků a samozřejmě ty chybějící dokumenty dohledám. Ti lidi si nás najeli, aby jsme je chránili. A já proto udělám maximum.
Já jsem si to myslel. Prosím tě, nehraničí to moje pedanství s nějakou obsedantní úchylkou, že ne? Hele, chceš těm lidem pomoct? Chci. Chceš. Tak dělej, co umíš. Přesně tak. Tak jedem. Tak já se s Richardem ještě jednou poradím. A stejně je to celý je to strašně divný. Holky, já na chvilku zmiznu, jo? Matula po mně chce, abych mu pomohl s nějakou kredicí, nebo tak. Jo. Chtěl jsem vám říct jednu věc. Dneska byl ve škole Šrumec, měli jsme tam Vondráčkovou. Kterou? No, tetu. Díky tady Renče je naše škola vyhlášená svým zpěvem, což se dostalo až na pěvecký olymp. Počkej, jak díky mně? No, protože jsi úžasná. A všim si toho i Kamil Střihavka a ten jí dal tip. Možná bude chtít s naší školou paní Vondráčková spolupracovat. Hele, a myslíš, že bychom mohli taky spolupracovat? Nám totiž Helča docela jde. Dany? No. Jo, takhle. No tak jdem na to. Jdem na to. Sladké mámení, chvíle závratí, střípky zázraků, které čas už nevrátí. Sladké mámení, dálek lákavých, vůně snů, těch starých snů, nádherných. Léta tryskem vádí, čas nikoho příliš nešetří. Duap, rychle k městu zády, nebo jako v mládí na Petřín. Duap, žádné jízdní řády, žádný schon a žádné závětří. Vytáhnout z tajných skrýší sny, ten starý song pořád nejlíp zní. Sladké mámení, chvíle závratí, střípky zázraků, které čas už nevrátí. Sladké mámení, dálek lákavých, vůně snů, těch starých snů, nádherných. Táta tě hodí na letiště. A pak mi ještě zavolejte, než se odbavíš, jo? Jasně. A hlavně dej v té Austrálii pozor na hady, pavouky, prý je tam toho plno. Budu hlavně na Novém Zélandu, babi. Teda Inge. Peťánku, ale stejně se ti divím, že se ti chce tak daleko harcovat. Podívej, jak je to mamince líto. Ale prosím tě, mami. No, Máš to pojištění? Jo, mám. Olinka mi dneska vyprávěla o profesorce Hloubkové. Aby se nám zrovna ve škole hodila. Jenomže zůstala v zahraničí na nějaký charitativní misi. Já myslím její mámu. Prý u vás taky učila. Jo, spíš zaskakovala. Ale je to moc milá, fajn, noblesní dáma. Dbá o sebe. Takhle bych chtěla v jejím věku vypadat. Vážně? Takže by se ti zamlouvala? A proč se na to tak ptáš? Olinka taky říkala, že prý je spolehlivá. A hlavně má moc ráda děti. No. A hlavně, že má ráda děti. Že Inga. Omlouvám se za zpoždění, doufám, že jste se s tou kredencí netahal sám. To od vás ale není hezký, Vladimíre, že jste si na pomoc vzal i invalidu. Já jsem tady, abych opravil rozbitý počítač, jo? No a já jsem tady zbytečně. Tak moment. Tenhle dům nikdo z vás neopustí, dokud se nedomluvíte a nezačnete se chovat jako normální, inteligentní lidi. Můžeš se posadit, prosím? Nemáš kam utíct, co, drsňáku? Já nikam neutíkám, ale ty asi za chvíli poletíš oknem. Pánové,
My tři se známe dostatečně dlouho na to, aby jsme spolu mohli mluvit na rovinu. Já prostě nepochopím, jak dva nejlepší kamarádi se nakonec můžou takhle nenávidět. Tak fajn. Já začnu. Kdysi jsem měl úžasnou holku, skvělou kapelu a nejlepšího kamaráda. Moment, vytáhnu si kapesníček, jo? Prosím tě, nech toho. Tohle nejde. Fakt ne. Politovat se totiž vždycky šlo. Hele, všechno bylo úplně jinak. Proč si mi teda neřekl, že s ní chrápeš teď, co, když jsem u tebe kňoural, že někoho má? Sakra, přestaňte mluvit o tom, co bylo. A myslete na to, jak to udělat, abyste spolu mohli existovat na téhle škole. Tak je snad očividný, že to asi nebude, ne? Vladimíre, já chápu vaše dobrý úmysly, je to hezký, ale věřte mi, tohle by nedopadlo dobře. No, jasně. Takže buď to půjdu já, anebo on. Adame, prosím tě, přestaň vyvádět. Podívej se na mě a na Pařízka. Taky jsme spolu uzavřeli příměří. A taky by ho nejradši svýho času přizabil. Tak sakra, kluci, podejte si ruce. Ale já bych nechtěla, aby si myslel, že je to nějak tvoje vina. Ano, tak samozřejmě, že to je moje vina. Ty ústřice se mají chladit. Ale já teď nemluvím o ústřicích, ale o našem miminku. Jsem k něčemu, věď. Ale to právě vůbec ne. Jen se nesmíš takhle stresovat. Pořád. Všechno chce jenom čas. Jseš si jistá? Jako, že by ty ústřice začaly přece jenom fungovat? Tak tohle to určitě nebude ústřicema. Tak sakra, co pak jste oba zešíleli? Ruče ale z toho mám dost! Blbouni! Pitomci pigrovi! Já jsem vás sem nepozval, abyste se tady vali jako koně! Zvedněte fikus! Já jsem vám říkal, že to nemá cenu. Jak stárneš, vole? To stárnej! Ale ne, si to ne, vy! Čekáš, že mi zlomíš aspoň ruku. Ještě ti ji zlomím, debile. A nejenom ruku. Omlouvám se, tohle je marný. Nazdar, vole. Jdi do hajzlu. Já jsem netušil, že ho ta Kristýna pořád takhle bere. No to protože ji doopravdy nezná. Takhle rozčilenýho jsem Adama ještě nezažil. Pane profesore, on byl rapl vždycky, to jenom vy z toho furt obhajoval. Co pak nemůže aspoň jeden z vás mít rozum? On na mě startuje při každý příležitosti a chce mi něco lámat. A divíš se mu, když ho pořád provokuješ? Fuj, mě špatně úplně. Chcete vodu? Ne, vodu jsem na vás vylil. Hele, ty ještě nejdeš spát? Ale jo, jdu. Dočtu to a jdu. Prosím tě, pořád ještě můžeš ten případ hodit do Dostálovy na hlavu. Ne, to nejde. Tak víš co? Já teď jdu, zahřeju pelíšek, ale pokud tam nebudeš do 5 minut, tak se vrátím, škrtnu s Jirkou a odložíme případ na neurčito. Ale já tam do 5 minut budu. Jo, dobře. A řekni Dostálovi, že slušní lidi po 10. nevolají, ano? No to není Richard. Vaničková, prosím. Dobrý večer. Ano. Tu kauzu jsem převzala já, ano. Aha. Ale já jsem o tom ve spise nic nenašla. Dobře, já budu ráda, když mi ty informace dáte. Ale to bude asi, pardon, to bude asi nejlepší, když se sejdeme osobně. Dobře, zavolejte zítra, prosím. Ne, nezlobím se, já jsem ještě nespala. Děkuju, dobrou noc. Detektiv, kterýho si najali poškození a má informace. A ve spise o něm není ani zmínka. No třeba nic nemá. Uvidíš, až se sejdete, ale teď se sejdeš se mnou. Co? No jo, tak ono se nesmí nic zanedbat, tak... Tak pojď a já si to dočtu v posteli. Proč jste se museli hned rvát? Protože je to debil. A neprožíváš to trochu? Teď už je to 6 let. Já tomu pořád nerozumím. To se ti stalo u Vladimíra doma, anebo až cestou od něj? Ale ne, doma. Vladimír to celý narafičil. Chtěla, abychom se tam potkali. A nebylo by krásné být zase kamarádi jako dřív. To jsem měl ale nesnídal rozmyslet dřív, než mi nasadil parohy.
Překopal mi úplně celý život, dneska mohlo být všechno jinak. Aha. A jak jinak? Co? Jdu se vysprchovat. Nesmyslno to tak jenom plácnul ze vzteku. Já mám čím dál tím větší dojem, že ho ani tak tolik neštve Vojta, jako to, že přišel o Kristýnu. Ale to není pravda. Jen tak kolem sebe kope, víš, z ješitnosti. Vem chlapovi hračku. Tak tohle musela být asi hodně oblíbená hračka. No jo, no. Pane profesore, já jsem se vám chtěl omluvit za ten včerejšek. Moc jsme se nepředvedli. Na fikus koupím nový hnojivo nebo něco takového. A prosím tebe, fikus nech fikusem. Je to taky trošku moje vina, já jsem netušil, že jste tak ješitní a zranitelní. No, slibuju, že už na něj nebudu startovat. No to doufám. Já bych vás nerad hrozáňil tady po chodbách na škole. Víte, co je na tom nejhorší? Že tak Kristýna za to nestála. Ty si do Hradce nepřijel jenom kvůli tátovi, že ne? To pěkná mrcha. Přišel jsem kvůli ní úplně o všechno. I o nejlepšího kamaráda, co? I o nejlepšího kamaráda. Tak mu to prosím tě řekni, ne? To nejde. Děkuji. Kolik let učí Matula na tomhle gimplu? Rovnej 40. Tak já vidím Matulu v nějakých blázních. Je potřeba dát dohromady pěvecké těleso, které by bylo schopné naspívat s Helenou píseň. Co s tím? Stěrat je 100krát větší chlap než ty. Ten detektiv si s vyšetřováním dal strašnou práci. Nech to být. Jak jste na tom dneska večer?